Codes factus sacerdotes in circo conforme prohibere permanere Jesum autem eo dogmana et eterna semplitatem habet sacerdotes unde et salvare perpetuum potest ad sederes per semplitatio ad Deum semper vivens ad interpellantum pro nobis dalis enim descensebat nobis esset pontifex sanctus innocens incolus segregatus a peccatoribus et excelsior provelis factus qui non habet necessitatem quotidiae quem ad modum sacerdotes prius prosuis delictis hostias offerent sedinde pro populi hoc enim pensit semel se ipsum offendum Iesus Christus Dominus noster.
Chvála Kristu. Eucharistická oběť se přináší za bratra a rodinu. A dospěli jsme do neděle, kterou překrývá svátek svatých Cyrila mnicha a Metodie biskupa, patronů Evropy, hlavních patronů Moravy. Znám kněze, který má křestní jméno Cyril a už ve škole ho obtěžovali pořád otázkou Cyrile, kde máš Metodie? Takže prostě je vidět, že i ta nevěřící mimo církevní společnost ví, že tyto dva solunští bratři k sobě patří. Velmi zajímavé je, jestliže oni jsou na počátku rozkvětu křesťanství na našem území, tak nezapomeňme, že svatý Pavel napsal jako první svůj list Soluňanům, tesalonický, ta Tesalonika je řecká, a je to vlastně prokazatelně historicky první, čili nejstarší spis písma svatého Nového zákona. Čili úplný začátek je v listu Salonianům a úplný začátek rozkvětu křesťanství u nás je právě také v té Soluni. Nicméně, nebyli bychom spravedliví, kdybychom řekli, že před svatým Cyrilem a Metodiem tady žádné křesťanství nebylo, nebo že bylo dokonce špatně, tak jak se vždycky říká. Ta bavorská mysl, ta německá, ona byla německá a navíc latinská, čili dvě přitěžující okolnosti najednou. Ve skutečnosti samozřejmě, tak dobrých 50 let před svatými Cyrilem a Metodiem už zde právě ti bavorští kněží byli. Ano, je prokazatelné, že se také učili národní jazyk. Jak asi myslíte, že mohli předávat víru a katechizovat? Čili není možné říci, že zde nic nebylo a tolik různých sakrálních staveb ještě z doby před Cyrilem a Metodiem je u nás, že je to velmi nespravedlivé říct, že se nic nedělo, že křesťanství zde již nebylo, anebo že bylo špatně. Nicméně potom na druhou stranu ten Rostislav či Astislav pozval ty dva svaté bratry právě spíše z politických nebo mocenských důvodů, než jenom nebo čistě z důvodů náboženských. A už vůbec nepřišli proto, aby sloužili liturgii v jazyce srozumitelném lidu, v jazyce zcela srozumitelném lidu. Uvědomme si, představte si, tehdy nebyla žádná média, nebyl žádný internet. Jak by mohli bratři ze Soluně vědět, jakou odrůdou, jakým typem slovanského jazyka se mluví tady? Čili oni znali slovanské jazyky nebo dialekty tam, kde žili, ale nevěděli, jak zní slovanský jazyk tady na území Velké Moravy. To nemohli vědět. Čili takové to, že oni přeložili liturgii a písmo svaté do zcela srozumitelného jazyka, to není, nemůže z principu být pravda. Čili ano, existovali tehdy takzvaní trojjazyčníci, to byli ti, kteří měli představu, že Boha lze chválit pouze 3 jazyky, které se nacházejí na tabulce nad Kristovým křížem, na Kristově kříži, Jezus Nazarénus Rex Judeorum latinsky, řecky a hebrejsky. Takže to jsou 3 jazyky hodné toho, aby Bůh byl ctěn. A nyní přicházejí ti, kteří říkají, že Cyril a Metoděj chtějí vnutit lidu jazyk, kterým hovoří trhovci, čili jako to srazit směrem dolů. Opak je pravdou. Naopak pozdvihnout ten slovanský prajazyk směrem nahoru, učinit jej důstojným jazykem hodným liturgie a písma svatého. Čili není to tak, a že budeme prostě tam, kde zrovna ta církev je, tak musí přesně v jazyce, ve kterém se tam mluví, doslova mít liturgii.
To je prostě nepravda. Je to tak, že naopak oni chtěli dokázat, že i slovanština je způsobila k takové vznešenosti, čili pozdvihnutí od těch trhovců směrem nahoru, aby byla hodna chválení Boha. Jazyk je jazykem kdy? Skutečně hodným toho jména. Když je do něho přiloženo celé písmo svaté. Vy z vás třeba, kdo jste slovenské národnosti nebo znáte ty okolnosti, víte, že katolický kněz Bernolát vzal jako základ slovenštiny, západní slovenštinu a byla do té bernolátštiny přeložena celá Bible. Takže ano, stalo se to jazykem. Nicméně na Slovensku potom zvolili jako druhou možnost, která převážela tu představu protestantských pastorů, těch štúrovců, kteří přišli tedy se středoslovenským nářečím a z něho udělali základ slovenštiny. A také do něho je přeložená celá Bible. U nás předtím a u Slováků až do 60. let 20. století se užívala kraličtina, Bible kralická. Je to sice v protestantském prostředí, ale uvědomme si, právě ta kraličtina také už byla zastaralá, ale byla vznešená pro ty protestanty jako jazyk hodný Boha. Čili byl to jazyk sice poněkud srozumitelný, ale zdaleka ne zcela. A jestliže to platí dokonce pro protestanty, kteří neznají hloubku liturgie, tak tím spíše to platí pro nás. Pozdvihnout ten jazyk na to, aby byl hoden chválit Boha. To je právě ono. Pojďme se ještě podívat na ty bratry jako na světce a muže víry. Pořád se říká o tom, že oni k nám přinesli tu kulturu, oni k nám přinesli tu slovesnost. No jistě, také. A také zákonodárství církevní i světské. Nicméně všechna ta kultura, to je side effect, to je vlastně taková přídavná hodnota k tomu, že to byli především milovníci Krista. A Kristus to byl, o němž chtěli, aby ty slovanské národy jej poznali, aby jej ctili, aby jej chválili. To je nutné si uvědomit, že to nebylo kvůli tomu, že by chtěli přinést kulturu. Oni chtěli přinést chválu Boží skrze Krista. Pán ustanovil, jak říká svatý Lukáš v Evangeliu, ještě jiných 72 učedníků. Poslal je před sebou po dvou do všech měst a míst, kam chtěl sám přijít a řekl jim, žen je sice hojná, ale dělníků málo. Takže nás ubezpečuje svatý Lukáš ve svém evangeliu, že se služba Bohu, apoštolská služba, nevyčerpává pouze těmi 12 apoštoly, z nichž jeden ostatně Krista vyzradil. Ale právě ubezpečuje nás, že jsou ještě mnozí další, 72 dalších ustanovil již ve své činnosti před velikonočními událostmi a před sesláním Ducha Svatého. Uvědomme si to. Ano, že už tehdy mu bylo zřejmé, že těch služebníků, zvěstovatelů, hlasatelů, evangelizátorů musí být více. A proto také všimněte si, že byzantští říkají o svatých Cyrilu Metoději 2 svatí rovnoapoštolští mužové. Rovnoapoštolští znamená, že je lze postavit na úroveň samotných apoštolů. Takže to je zásadní věc. Jiných 72 zkrátka. A ještě se podívejme na jejich osobní duchovní profil. Konstantin Cyril byl mnižský, on to byl vlastně, který vytvořil to písmo Glagolice a on to byl, který směřoval ke kontemplativnímu životu a vlastně zemřel v Římě v klášteře a říká kronikář, že mu vystrojili pohřeb, jako kdyby to byl sám papež. To je také věc naprosto podivuhodná,
že se vlastně těšil už v té době takovému obrovskému uznání. Za to Metoděj ho přežil velmi dlouho a stal se vlastně tím arcibiskupem Panonie a zajímavé je, že byl také východofranskými biskupy vězněn. Představte si, kolik v té politice bylo, že vlastně nejenom knížata, ale dokonce biskupové byli schopni se zařadit do takových nepříjemných mocenských bojů, že spolubratra uvěznili. Když jsem byl malý kluk, tak jsem byl přesvědčen, bylo v době starého režimu, že vlastně ti biskupové a kněží vedou svatý život a že jde o církev. Bylo pro mě naprosto nepochopitelné, že biskupové mohou uvěznit biskupa. Ale bylo to tak. A tak nezapomeňme třeba na rok 1985 při výročí, ve kterém na Velehradě došlo právě k tomu křiku zúčastněných, kde komunističní pohlaváři chtěli učinit z té slavnosti slavnost mírovou, komunistickou a když ten komunistický pohlavář řekl Cyril a Metoděj, tak tam zejména ti slovenští účastníci křičeli svatý, svatý. A on řekl, no tak dobře, tak svatý. Možná si to vzpomínáme na tuto událost na Velehradě. Takže je vidět, že to není jenom nějaká dávná minulost, ale že skutečně duchovní profil těchto dvou rovnoapostolských mužů je trvalý. Kromě toho pak také dnes, zase jak je aktivní to téma schizmatu, uvědomme si, že oni působili ještě v době, kdy byla, jak se říká, adna nerazdělená cerkov, kdy byla jedna nerozdělená církev prvního tisíciletí. Sice už začalo klíčit takzvané Focivo schizma, to je ten spor o filioque, jestli tedy Duch Svatý vychází jenom z Otce nebo z Otce i Syna, ale ještě nedošlo k tomu velkému schizmatu druhého tisíciletí. Čili oni jsou svědky církve jednotné a tedy bránili jakémukoliv schizmatu, jakémukoliv rozkolu, mimo jiné právě tím, že se šli ujistit do Říma, že jejich cesta je správná. Přijal je Hadrián II. A pochválil je a vlastně v dnešní bazilice Santa Maria Maggiore vystavil misál v slovanském jazyce a svatý Metoděj tam sloužil. Takže je vidět, že právě ta představa, že Řím a Byzanc, že západ a východ patří k sobě a měla by být ta Kristova tunika nesešívaná a neroztrhaná, tak to tam právě bylo jako velké a silné vědomí. Čili pro nás ti svatí Cyril a Metoděj jsou lidé, kteří využili veškeré talenty, které měli, k absolutnímu nasazení. Představte si, že pro Krista vymyslí někdo abecedu o 38 písmenech, potom přeloží celou Bibli, potom navíc ještě absolvuje tak dlouhé a strastiplné cesty, věnuje se askezi, vychová žáky v Kristu. To je něco tak ohromujícího, že člověk by řekl, ani bychom nebyli každý z nás setinu z toho udělat. A to máme přitom dnes ty podmínky, co se týče techniky, co se týče dopravy, co se týče všech podmínek pohodlnosti máme skvělé. A nebyli bychom toho schopni. Takže vidíme, že tam, kde se setkávají přirozené dary a schopnosti, jako je to u Konstantina a Metoděje, a na druhé straně žhavá víra, tak z toho potom vykvete něco obrovského, co pro nás není staré přes 1000 let, ale co pro nás funguje a žije dnes a bude to žít za další 1000 let, dokud Kristus znovu nepřijde.
Dominus vobis. Amen.
tantum in verbum salami anima mea. Domine non sustinus in tres tecum meum, sed tantum in verbum salami anima mea. Domine non sustinus in tres tecum meum, sed tantum in verbum salami anima mea. Oh
Dominus vobis,